Ahoj, takže dnes máme tady další takovou vychytávku. Je to vlastně statické vyvážení setrvačníku, k tomu vlastně těch plechů, spojky a tak dále. Ty setrvačníky jsou od výroby křivé, špatně vyvážené, jo, a dělá to prostě problém s motorkou, vibruje to a jedno druhý, prostě jízda se stává nesnesitelnou. Takže už nějakou dobu vlastně děláme, že to vyvažujeme staticky tady na tenhle stroji. Je to vlastně klasická gravitace, jo, kde fyziku vlastně neojebete ani tu gravitaci a tomu vám vlastně udělám takový speciální hřídel. Jo. Je to za jednoho upnutí vlastně udělaný kužel, všechny průměry, jo, je to broušené, jo, takže vlastně jo, tady tohle ta věc, jo. Tenhle ten přípravek je vyvážený podle libely, jo, že všechno je dáno do osy, do roviny. Takže po opravě nějakých těch kuželů, plus nějakých průměrů, jo, tam vlastně dám tu hřidel a podívám se, jak to háže, no. Takže setrvačník tady je. Tady se vlastně podíváme, že ho někdo někdy vyvažoval ve výrobě, ale. Takže dívejte se, he. Dám to tady. A jak to rychle sjede dolů? Jo, což je jako hodně. Když to jde pomaličku dolů, tak to je OK, ale tohle je prostě, tady to vidím nějakých 8-10 gramů. Jo. Takže vlastně dáme tady zavažičko, kde je tady. No, někde asi tady. To je 5 gramové. Už to je lépe, ne? Už to drží skoro. Jo. No, už to je lepší. Ale protože ty setrvačníky jsou křivé a i tady po vodu všechno, jo, tak je třeba vlastně to první strčit do soustruhu a srovnat tady tuhle tu stranu a trošku tak by celé obrovnat, jo. S touhletou hřidelí, která se vlastně dá do hodinek, upne a ať to je OK. Nejlépe je, když tam nejsou ty kolíky, jo, ať se to může vybrat i tady, prostě vnitřkem, jo, ať se to celé prostě srovná optimálně, jo. Takže hřidel máme vystředěnu, jo, háže to ve stovce, což je nic. No a teďkom se trvačník, no, takže vlastně, tak, háže dvě desetiny, což je na tu váhu dost, jo, plus háže vlastně aj, jo, takhle háže, jo, takže se to celé srovná, no a potom si teprve půjdu na ten středící přípravek, na ten vyrovnovací. Takže jsem to vzal na soustruhu, ojel jsem to měkuní stranu, hodně se to zlepšilo, předtím to, tady jsou ty dírky, teďkom to skoro je, ještě to jde, ale už to není tak razantně, jak to bylo, jo, a kdyby to bralo vlastně tady, he. To je třeba důležité ojet ten venek, aspoň ten venek a srovnat, protože se může stát, že to může dřet v bloku, jo, tam je dost málo místa mezi kartrem a tím setrvakem, jo, a jo, no, takže, jo, to už je zanedbatelné, ale uděláme ještě, jo, uděláme a, takže, je to, museli jsme tady trošku vrtnout tady, trošku tam, no a drží to, he, joj. No, úplně minimálně, což je. Jo. No, takže vlastně setrvačník je staticky vyvažený. Všechno OK. No a teď se vlastně přestěhujeme na soustruh znovu, protože ty plechy vlastně nalamely. Jo, jak ten zadní koncový,
tak ten středový a i vlastně tohleto, to je všechno mimo osu křivé prostě dělané na 10 mašinách a no a jediná vlastně pravda, co je, tak je vlastně ty kolíky, tohle to se vlastně řídím. Tady vlastně upravený starý setrvák, ojety všechno, vycentrovány v hodinkách, ať je rovný, ať to neháže. No a tady má taky přípravek, to se tam vlastně všechno dá. A. Takže plechy tam jsou. Jak jsem říkal, problém, jestli to půjde vidět, to prostě výškově je každý plech jináčí. Jo? Jak to mám být? Jak tu mám, jo, a tím pádem vlastně, jo, oni aj vlastně tady vnitřně jsou ty plechy, jo, to je třeba za rovno, jo, a tu je dokonce, he, to je utopený o milimetr a půl. No a ta váha vlastně taky vlastně, co tam je, vlastně, když to je nesou oset, tak ta váha vlastně s tím setrvačníkem taky hýbe a s tím motorem a jsou vibrace, no. Takže tady v rámci možností to ojedem, ale tady to tak vypadá na 2 mm. Nevím, co nám v rámci možností. No, vnitře můžeme více, tam je dost místa. A tady prostě co se dá, no. Musíme prostě z toho udělat aspoň něco, ať to aspoň nějak vypadá, no. Takže, z jedné strany jsme vzali více jak milimetr, z té měnkovní strany, a ještě to není ideální, ale bohužel, jo, tuto bralo, tuto nebralo, tuto bralo, jo, to zase to nebralo, bralo, jo, už bohužel nemůžu víc, protože ta stěna mezi těma kolíkama zůstane tenká a to by ho prásknul, ne, tady vidíte. Nebralo, bralo, bralo a tak dále, jo. Takže to už je maximum, co můžu vzát, no a teď vlastně půjdu na ten vnitřní tady a ten vnitřní ojedu. Takže vnitřek je udělaný, jo. Ten šel 2,8 mm, jo, cože, jako dost. Říkám, tak to je všechno ty plechy dělané, jo. Takže, no, takže to jsme musí ojehlit všecko teďkom, no a budeme to dávat na ten setrvák a budeme to vyvažovat staticky i s tím setrvákem ty plechy, jo. Takže plechy tam jsou strčené. Vidíte, že to prostě ještě to není ideální. Takže tady jediná možnost vlastně ty plechy vytočit tak, ať jsou v pořádku. No. No a ty se potom musí poznačit, tak jak se to sundá. To se poznačí a při montáži se to musí dát tak samo. Jo? Takže ještě to je dokonalé. Ještě to budu více seřizovat. Takže je to udělané, všechno, je to taková drbačka, jo, vycentrovat, je to spíše pracné, úplně minimálně to je teďkom, jo, no takže vlastně teďkom všechny ty plechy se to sundají, jestli to sundá, až všechno se to musí poznačit, všechny tři plechy, včetně setrváku, vlastně musí se dát na ta samé místo, jak se rozebrali. No a jo, nesmí se to otáčet ty plechy, nic, jo. Takže tady udělám jako dražku, tady taky dražku, všechno, a i ty zadní plechy, je to pasuje. No a může se to stečit vlastně do motorky, no. Říkám, tohle je dost důležitá věc, protože když jsou ty vibrace v tom motoru, tak prostě je, ta jízda je nepříjemná. Jo, a prostě neraz se s tím jezdí, no. Takže vlastně, když budete chtít, tak vám to uděláme, to není problém. Jo, je to tak hodinka, hodinka a půl, někdy aj 2 hodiny práce, jo. Prostě, no. No dobré, no, takže zase nějaké poučné video, no a uvažuji ještě o nějakém dalším videu poučným, ale to bude zase nějaký čas. Jo, a. Dobře, tak se mějte, ahoj.